Třetí přípravný zápas před sezónou odehráli ve středu v Meo aréně junioři hokejových Zubrů. Po dvou duelech se slovenským Púchovem vyzvali Uherský Brod, se kterým se budou utkávat i během sezóny. Přerov nakročil k výhře gólem v první třetině, ve druhé pak ještě zvýšil. Soupeři z Jižní Moravy však povolil srovnání a rozhodoval tak až dramatický závěr. V něm se domácím povedlo vstřelit rychlé góly a vyhráli tak nakonec 6-3. Předovští junioři jsou tak zatím v přípravě 100%. Jestli vítěznou šňůru prodlouží, se ukáže v úterý od 17:30 v Prostějově. V domácím stánku se pak představí o dva dny později od 18:00 proti Frýdku Místku.